Takže dámy a pánové, já vzítám dalšího videa, sice asi po téhle opravdu době, za to se omlouvám, odůvodnění máte na Facebooku. Každopádně hrajeme Team Up Jungle, já to netrolím, jenom hraju Team Up Jungle. Doufám, že se tak nějak povede, nečekám od toho žádný zázraky, tak jsem to hrál asi 4x, jen tak for fun, kdo mi to psal do komentáře, jak to vyzkouším, že je to docela sranda. Je to docela sranda, nebo mě to aspoň baví, všichni ostatní v týmu jsou z toho takový vydepčený vždycky. Protože jako ono na ten gank jako, no co to tam má dělat, že jo? Hojí to tam pár basiců a tím to tak nějak končí, že? A jako v té jungle ještě občas to může být sranda. A jo, uvidíme, co s tím uděláme. No já před každým buffem teďka ze začátku hlavně jak čulím si musím zneviditelnit, abych měl ten... Ten, ne, já jsem si dal to kvečko moc brzo. Tak aby mi to vykrylo ještě basic navíc od toho. No. Jako vidíte, jako v té jungli, nic moc, jo, takhle, docela to všechno nakládá, bych pravdu řekl. Ale ono, potom už to, ty jsi jde normální, vrať se. Jsem vždycky začínal nahoře a tady to škrinám trošku vymakaný, koukám. Za toho týta. Tak, ty pojdeš, že jo. Hey, Yoshi, ty jo, jdeš pryč. Tak, dáme si vlky a dojdu si back. Nemusel jsem si asi zapínat ani možná tu druhou potku. No, stane se. Každopádně hrajeme proti Wukongovi v jungli. Já nevím, jestli bych ho zabil nebo nezabil, to si netrufám ani říct. Takže uvidíme, jak se vyvine nějak situace. Neříkejte mi, že je to... Ach jo. Myslím se, že to zabije ten je tato redko, ne. Teď jsem si vzal trošku jiný rany, než jsem si vždycky bral, ale dřív je to zabíjelo, jsem tam měl víc ADček vlastně. Víc ADček, jsem měl nějaký jiný rany, tak mám tak svět místo toho a už to nefunguje, tak jak jsem si myslel. Stane se. My si nakoupíme. Vezmu si Ečko, nepotřebuji teďka nějaký speedy v jungli. Vezmu si jednu visionku, jak se neřekne. Tak. Tak jestli to vyjunglíme, zkusím se možná podívat Wukongovi na zoubek, i když jako... Nevím, jestli to nějak klapne nebo ne. Verunka má lehký problém, ale Verunka přežívá, je to dobré. Tak, good job na botu. Dobrá. A já zlato. Co je prý? Jsem na Wukonga. Ta si tady na mobilu. Kouká si do mobilu, kašle na to. Nějaký Wukong, psa, to je zájem. Ano pane, no jasný týmu, ano pane. No to je jasný. Tak, čup. Pasívku, jedem. Teď byl takhle z začátku, když ještě člověk vlko na botu. Takhle z začátku ještě ten člověk nemá žádný atak speed ani nic, ty bro, to je úplně normálně na facku, ne? Jak to jde tak jako fluše lehce, ale pak je to sranda. Postavím si atak speed jungle item. Pak to bude flusat jedna báseň. Jestli do té doby neumřu, nebo jestli tady bychom potkat... Nepotkám, jo, Wukonga. Ty brďo. To je panek škudimič. Já si myslím, že tady vzadu... Já si nejsem paste, já si myslím, že by tady třeba... Není tady někde, jo, dobré, já už si radši vezmu dvojitý Včko. Tady Wukong podle mě nebude, i když Wukong se taky musel vracet asi po vlcích. Takže bych ho tady možná... On tady ještě k člověče. Dokonce to jo, to není vůbec špatný, dobře. Takže Wukong samozřejmě, protože šel podobně jako já v té jungli, tak musí to. Ale on něco musel udělat špatně, nedal popravu, nedal. Tak kde je? A tady takhle proplížím. A tady je. Tyhle takového by napadlo, že bude na gulemek, že? Ajajajajaj. Tak, neviditelný týmo, dobrý týmo. No jo, no, tak to mi nenapadlo, já už jdu pryč, že jo. To mi nenapadlo, že tam bude... Mě zkusím mu to smajtnout, čup. Jedem. Aha, on měl to ještě, hm. Chtěl on mu ještě sem KDZ, ne, hej, to jsou vidří duši, tyhle ty chcípáci, ne. Hej, to je jako, chlapci, já bych jenom chtěl tu redku, jako, je to moc, chci to hodně. Jeden, hej, tak, ale si tu redku nechte, jo. Tak. Jo, všichni mi sem pojďte, no jo, kvůli jednomu redka taková šaškaráda tady. To musí vypadnout, mít musí pryč, jo. No, tak si to redko nechte, no, já mu to nechám, jako já se tam skvěle budu šudlit celou dobu. Aspoň jste ztratili nějaký XPčka, hlavně na topu teda asi hádám.
Tyhle, jsou to má nějaký nahlas, ne? Ty zvukové efekty. No možná potichu hudba, jedno z toho. A to začne být sranda až teprve s tím žanglítem. Teďka je to takové chcíple. Morgana si tam pošle zničili jste tu vardu, já jsem se teďka nějak špatně koukal. Bych se šel pojat ten bot. Hej, zase. Zase prostě to smajtnu a dám tomu hnedka kvečko, i když to má stun jako. Já jsem tak hloupej. No dobré, no dojde beka. Tak, kolik to stojí? Stojí tisícovku, mi to nevychází. Nevadí, postavíme si to. Postavíme si ho takhle. Tak. Počkáme si na ojojojojojoj, co se tam děje na tom botu, že by to chtělo help. Bych na to rád hodil očko. Tak. Ale stejně za chvilku red buff. Musím dát to redko ještě. Tam budu stát 10 sekund, tak čulím teďka. Jsem hodně prospěšný týmu, 8 minuta, žádný game. Týmo, dobrá jungle hry. To Verča, když si piknu týma, tak ta už je z toho chudák úplně vynervovaná ze mě, ale úplně mega. Tak, už sem, pojďte vy malí. Vy na tom botu máte nějaký SSáky, jo? Nesvědí v oko, klapci, musíte chodit, počkat, já semka dám vardu. Vy jste si ještě semka nedali vy, kde to máte tady. Tak, jako chceme jít, nebo... Já nevím. Jako mi se teďka bojí, že tady jsem, ale já myslím, že... Tak za 10 sekund by to mohlo přejít, ne? Tady nemáme sice support, ale to na tom nic nemění. Ale já jdu, kamaráde, jdeme. Do. Jdeme, nebojujem. Pojď sem, pojď se. Nebojuju, já jsem dobojoval. Jen tak zlehka jsem dobojoval, ještě za flash. Ale máme killa. Máme killincona. Nevím, jestli to bylo vůbec jako zabít supporta za flash. Ale já když už jsem tam takhle viděl, tak jsem ji zabít musel. Abych si odpustit nemohl toto. Tak, moment, oni se svepnuli nebo? Ne? To buško má za 25, jo? Nic, asi ho tady vyjunglím pěkně, potřebuji stejně houby už konečně. Jaký oni mají cooldown potom? Tímo se bude houbu každých 34 sekund, to je docela dost velký cooldown, ale. A co tohle? 40%, jdem. Čup. A tu, ty, to. Ne. Komu to neříká tak špatně, jak jsem to řekl, ale víte jak. Občas to takový zní úplně. A čup. A jo, už to začíná trošku flusát. Jinak já houby moc takhle v džungli na klírování kempu nepoužívám. Vp. Dobrá práce. Aspoň nemusím vůbec nic dělat. Škoda, že nevidím jenom, kdy má ten šulín Wukong, to své redko, jak jsem tam už neměl vizi. Pojdi. Ty no tak, ty mě trolíš. A mám to, tak... Hele. Tam nepůjde šulín. Co bude dělat? No to on tady prošel mezi tím, houby. No tak, chlapci. Nech to! Jajda! No tak to jako pardon. Já jsem pingy viděl, já jsem si nemyslel, že tam bude Leblanka, pardon. A! Ah, dobré. Je tam ten assist aspoň. Tak já na to musím, já si ještě zesílit trošku, jako já jsem slyšel ty poslední jeden. Dobré. A ono jich bylo asi jaksi... Ono těch pingů bylo požehnaně, no tak... Aspoň víme, kdo za to může, že? Jednoduché. Tak. Na tu výženku potřebuju. A kdybych si to flashko nedal do toho klona, taky by to vypadalo jinak, jako... Svepnuli se, nakonec. No jo? Nešvepnuli?
Vy jste neměla na začátku Leblanku? Ne, aha, já myslím, že jo. Pardon. Jsem si od začátku myslel, že to bude naopak. Ono nebylo, ok. Stane se. Oflusej týmo, pořádně, šup. Oflusej to tam. No jo, tak. Ejda! Co ty jsi tady chtěl dělat, ty? Pošuku. Jdeš pryč? Tady máte taky varu nebo něco takovýho? Nemáte. Jako odvar, nemáte odvar, děláš někdo? Nemáte. Tak já to obejdu, že jo? Já si to vezmu od spoda, když chodinku. Ne, vy mě nezdržíte? Teď jsme mohli hned, tak já jdu pryč. To já tady nebudu. Jsem tady úplně k ničemu. Už dáhnu tam tady otáť. Bukak je na midu. Já jdu, chlapci, jdeme. Já vím, že je tady barda, je mi to úplně jedno. No, tak nejdeme, no. No, tak jako... Chlapci se snažili. Já jsem ukázal vám tu vision kukašku na Wukonga. Ať to tady u vás nějak vypadá. Já se tady proplížím lehce, momentos. Už jsem tady, nechoďte veka. Halo, počkej. Já vím, že nemáš manu, ale jako já chci být užitečnej lehce. Já chci nějaký okila, nějakýho asista tady, no nesmíte mi vyplašit, že jo, tak to asi jdu backa teda. Měj zase zalezu do jungla, budu si farmit to. No, tak já už mě stejně vidí. A přemýšlím si mám postavit attack speed vodky nebo swiftnessy, ale jak už jsem vždycky stavil swiftnessy, jak postavíme znovu swiftnessy. Wukong na botu, chlapci. Je to úplně jedno, že tam je nějaká varda, ten to neřeší, ten to má na háku lehce. Plejtváš stejným časem jako já, je to dobré. Aspoň na tom nejsem sám tak špatně. Šup. Šup do steltu a jedem. Ty brďo. Až to mi nastakovaný, to bude teprve sranda. Tak se už můžu dát ten mod. Už tam něco uděláme, chlapci. Já to nemůžu leblankat, aby mě vypla, jen mi tam spatřila někde. Já jdu, chlapci, jdeme. Jdem. Dobré. A zdar. Pozdraví po cestné, kamarády. Dobré, dáme si toho, chlapci, hnedka. Pojďte. Haloha. Nechce mi dopomoct. Chlapci. No pojďte. Funguje na něj blight, nefunguje, ne? Nefunguje, no. Co jste tam dělali? Ale nepůjdeme ho, he, běž radši pryč. Je! Bože, já tu. Ty vole, že já. A mizím. A vůbec, chlapci, nevím, co jste tam teďka dělali, já tomu lehce nerozumím. A miznu. Je, promiň, kde jste, nepromiň, já ji tady kopu chudáka pod stulem. Tak, co si koupíme? Ginzo. To je... Podle mě strašně super item. Jako na Týta. Strašně mi to s ním baví. Samozřejmě Týto, jako toho by si jako... No rankedu bych se v životě nepiknul, ale takhle jako do normálky je to funny docela. Občas. Já tam za to stejně neskynu dojít. Třeš bučko? Tak ne. Nech mě bejt. Tak, na koho bych se tady mohl posvítit? Já se bojím, že když půjdu po Wukongovi do té džungle, že tam zase bude mít nějaký kamarády po tě ochlí. A z těch já nemám moc velkou radost, jako většinu. Tak. Hej, kde jsou všichni? Wukong je u botu, OK. A tady někdo bude nebo nebude? A já to kašlu, já prostě jdu. Zapískám si.
Tak, tohle si vezmu, když tady ten Mukong není. Sice se lehce bojím, že přijde Z. A na to kašleme. My si jdeme za svým cílem. Co na tom botu? Tam budou nějaký divy nebo? Mukong si vyšlápnu hobu. Mám dělat ten mid. No ten Z bychom stejně asi vypnul jak něco. Hlavně by měl ještě double buff potom. Tak, co z toho tady? Chlapci, já jdu, ale máte tady někde, ty já tady nejdu, já se tady... Ne, Wukong krát, jo, oni jsou všichni tři na topu. Sice nemám říkat asi úplně jo, ale jako byl jsem happy, že můžu jít na ten bot. Safe. Ne, vy tady asi nemáte tu pinku, chlapci, vy si vůbec nehlídáte tu moji pinku tady vždycky. No, tak se podívám aspoň na blu... bonus. Kolik mi to teďka dává? 60% a to už je dost. To se mi hádám hodně, vyplatí se vždycky zneviditelný před tím, ať mám nějaký bonus. Já se budem tohohle rašplákat, takže mi jenom vyhultí a zabijem je prostě. Já má nemůžu. Dobrý, já se přesunu mapu. Lost. Kašleme, ne, tyjo. Nelost mi sem. Zatím tady není, je to fajn. No, tak aspoň nemá heal na tom botu. Nech mě bejt. A ještě Wukong je tady. Hej, to jsou takový slepice ty lidi. A jas. Já to vykašu, já si to ještě stoupnu jak nějaký odsaz. To dám aspoň už na Ginzo, to je super. Ale jako myslel jsem si, že se střetnem na midu, ne na botu, no lehce. Máme tam draka, jajajajaj. No, tak ty seš kamaráde asi. Ne, moje houba. Já mám smajtala až za 25, jako no, takže... Já půjdu určitě bez smajtu. Bach na tom botu. Nice. Tak a tady bych se mohl jenom... Jaj, tak rajta, běž pryč ty chuligáne.
si myslí, opičák jeden. Je bacha, jde vám na ten bot. Ajajaj. Skurněnej zet. Nic, já potřebuju beka jako, tam teďka nemůžu. Nechte padnout no asi. Tak, co nás fura? Postavím se Liandru, tu jsem si včera jednou postavil, byl taky fajn. Tak ji postavíme znova. Chyba aspoň masku. No tak. Jedem. Nice. Hej, ta už. Ty, vrať se! Vrať se! Ne! Jsem se kvůli tobě flashkl po třetí. Ty skundy hnáte. Ty jsi skundy hnát. Ty jsi mě teďka naštvala, ale. Hej, tam je vytočila. To Jsem se kvůli ní už po tolikátý flashtu, ale ona mi teďka utekla, ne? Hej, To je takhle by to. Ne! Ne! Už tam mě utočilo, když jsem tam nic neměla, nebo houbu, nebo něco, nebo co se to dělo. Hej kapci, já tam vůbec nemůžu jít, jo? Jen tak btw. Můžu to pušnout, nebo mi semka tady někdo přijde odpálit, co? No, dejme tomu, že to stihnem. Pryč tady odtaď. Ne, byl tam někdo, nebo to byly ty motýlky tady jenom, co mi tak vystrašili teďka? Je tam ty motýlky tady, nebo se tam něco hejbnulo? Já tam nejdu, já si jdu pěkně blučku a jdu pryč prostě. Jdu dělat pápa. Jsem si myslel, že má tam Morgana Ignite, tak já mě fakt překvapila s tím exhaustem. Kurňa. Jak mi ho tam loupla. Tak jsem z toho byl docela vyješený, jako co se je. No a už to tam lítá. Super. Tohle je hnedka něco jiného. To bude. Enjojojo. Jenom v tom teamfightu musí nechat žít jako no. Jestli mi tam žít nenechají, tak to bude docela fail asi. A tak občas si člověk musí vyzkoušet nějakou blbost, že? Jak je nějaká sranda taky. Vík zade. Jak náhledu houby radši, kdyby někdo měl nějaký blbej nápad tady, nějakou bad idea. On je AFK nebo co? Není AFK. Je AFK. Je, leblanka, ne. Oj, leblanko. Kam zmizela? Kam ta leblanka jenom zmizela? Jajajaj. To nemůžeš takhle fokusovat moji Luxku, člověče. Potom odejdeš na špacír, tak možná. Nice. Ale Zed se nám tady probral, že je tam. Mu se pletu. Super. Ale Blanka si nečekala, že na tři basicy bude fuč. S pomocí Lucky teda samozřejmě. Co to tam děje? A bušujte pokoj. Jdeme, šup. Šup, to dáme. Dáme to ještě dál, nebo? Hej. Tak tohle už nezabiju, no. A nebo jo? To je super. To je sranda s tím velkým týtem. No to jako sami vidíte, jo. To nepotřebuje ani komentář. Takhle. To je super. Mám z toho radost. Je to fajn. Takhle ze srandy, když to... Tak tu Liandru a tohle. Ať tam máme nějaký pořádný damage teďka. A chce redku nebo ne? Já bych si ho klidně vzal, jako ještě nějaké škýpání navíc. To nikdy neuškodí. No, tak to asi ho vezmu, že?
Tak kolik dává ten bonus? 60%. No tak jako když takhle vylezu ze steltu, tak to bude sranda, ale. Jak ten ofuše? To je super. To byla dobrá rada v tom komentáři. Já už bohužel nevím, kdo to tam psal, že bych mu pěkoval. Že pak on bude vědět, takže mu děkuju. Je to fakt super. A já jsem tomu začátku nevěřil, protože vždycky, když jsem proti takovému týto vyhrál, tak to nebylo nic moc. Tak, to já... A okej, okay, tak tam nemusím ani. A tak tohle bych si tady mohl rozjet, ne? Tohle šulína plesnivýho. Já on tady pěkně napušu. Stejně Leblanka nežije. Žije Z, no. Nevím. Co pak, ty se mě bojíš, chlapče? Jak to, ty pocem? Jeden basic ještě, pojď, a jdeme! Jaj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 
povinnost. A povinnost, když jednou za čas přijde, tak ji musíte jako vykonat, to jinak nefunguje, že jo? Tak co to bude? Já nevím, jestli mám Wukong, má ještě ultu. Hej, ten Wukong vůbec nerak, on má 2-6 chudat. To je fajn. Mám z toho Wukonga radost. Nebo ze všech tam většině to nakladá Z, kterým to asi spadlo, ne? Nebo viděl jsem teďka poslední minuty? Asi mu to spadlo na tom midu, tam si jenom někam odkolébal. Takže asi tak, ale už mám. Ah! To je ten správný build na týba. Vezmu si pěkně vlučko. Neukončujte to, to vám povídám, asi chci ještě užít. No užít, potom přijde Z, dám jí IKáčku a prodajem to, ne? To by bylo panečku. I ty jeden nezbedník. Trvující veško má ta opice taky pořád. A ukažte kolik? 80%, jo, jede. Tuf, tuf. Je super. Jedem. Dám si solo barona, to asi neklapne, co? To nedáme za to, kdyby na to fungoval můj blind, aspoň. A mohli by se tady udělat nějakou takovou, jakože... Hit parádu, had parádu, já se tady schovám do toho tak křaku jenom lehce. A jenom musí jít přece, mi neříkejte. Nějaký dobrodruh tady, ne? Co? Nepůjde někdo? Nějaký, jenom jeden, stačí. Nebo dva můžou klidně přijat, tak na to kašlu. To bych tady byl půsta letí, jdeme na to. Jak to člověk teďka může házet přes to je úplně strašně super. Tak, ještě nějaký item chcete, abych si koupil? No jo, jenže jakej. Arkana nechcu. To je moc staromodní. Tohle ne, třeba tohle. A třeba, nevím, no ale Hextech. Tam jsou všechny staty, ne, nějaký, ale já nemám vlastní knížku. A tak koupím longsword, teď je to jedno, jdeme. Lepší něco, nežli nic. Hej, ale no tak hoši! To nemyslíte vážně tady v tom chatu, proč? Proč byste to udělali? Přece rychle. A tak to. Super. Tohle mě baví. Takhle občas něco člověk musí dělat. No, Verča tady z toho trošku... trošku nestází. On dá si přepnu tady vrstvincona. Tak, sláva, minule to nefungovalo, dneska to funguje, to bylo pěkné. A na přátelského přístupu vážníka všem. Děkuju všem, co jsem zahrál, jestli jsem zahráli. Děkuju vám všem, co se na to podívali, jestli se na to podívali. Tak, dáme čestnýho, tak hotovo. Naschvál, kolik jsem dal toho, to bude strašně málo, ne? Ne, je to dobré. Dobré, super, mám z toho radost. Tak, takže páj, díky moc všem, mějte se, uvidíme se zase, chtěl jsem říct zítra, ale já nevím, jestli to zítřka skýnu. Zítra nebo pozítří, každopádně už nějakou problému nečekejte, možná ještě trošku chrapkím. A to je spíš takový, to vy vlastně nevíte. Každopádně jsem byl nemocný, když jsem včera měl, nebo to bylo předevčíro, kdy to bylo. Včera jsem měl točit video, to máte vysvětlení na Facebooku v posledním příspěvku, takovým sloháčku menším. Tak jsem točil video na chcípané jak svině, ale jelikož mi tam je dohodně vytočil v té hře,
nebo někdo, věděl, jako dalo by se říct, že všichni tří, nebo já už ani nevím, no, jejich jména nebudu jmenovat, tak jsem to nedotočil, takže video je bohužel až dneska, to máte všechno na Facebooku, když tak. Takže se mějte a čus čus.